A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Kraus. Martin Kraus, čerstvě v anketě TT objev roku. Děkuju, no. Užívám si to. Chtěl jsem vám říct, že máte moc krásný jméno. Díky, tati. No, mě řeknete jednou dvakrát tati a jsme oba ve šlamastice. To tady nejde, oni už se na to některý ptají, ale mě napadlo takhle při té anketě objev roku, jednak tam byl ještě jeden Kraus. Ten byl jako pravej Kraus. To já jsem taky. No a tohle byl jako pravej můj Kraus. Aha. No, ale mě napadlo, jste si jistý, že to bylo regulární? Naprosto. No ne, že ty hlasy třeba pro jinýho Krause jste nedostali? Jo, takhle. No je pravda, že spousta mých dobrých kamarádů mě na to upozorňovalo. Že mi říkali, hele Martine, jako je sice hezký, že jsi objevem roku, ale to víš, byli tam dva Krausové a není úplně jistý, že... Že... Rozumíte, tam stačila nějaká chyba v té SMS-ce a... To je osnutele. Já vím, no. To je osnutele, tak... mám to doma. Je to hezký. Je to hezký, že jo? Hlavně, že to je doma. Je to doma, co doma to se počítá. To je vidět, že z toho máte dobrou náladu, má, takže to posloužilo. A dávám pořád, ale... Jo? No, určitě. Vy máte pořád dobrou náladu. Já jsem optimista. Opravdu. Jako opravdový optimista. Opravdový optimista, možná malinko blázen spíš, jak mi říká moje maminka, ale jsem optimista. A stane se někdy, že se rozesmutníte nečekaně? No, jsou takové chvíle, výjimečně ano, taky občas si popláču nějakého hezkého filmu. Jo, takhle. Ne, já jsem romantik, tomu všemu ještě. Jsem optimista, romantický optimista. Prosím vás, jestli chcete, můžete říct všechny charakteristiky najednou, co všechno jste, abych já potom nemusel pátrat. Jo. Já chtěl říct, že samozřejmě pracujete jako herec, hrajete v řadě seriálů, jste v současné době ve Vinohradském divadle, že jo? Zatím. Zatím. Je to takový trošku, no. Jo. No to je zatím... jedno, tak pak budete v jiným. Tak... Kdo ví, že jo, no. Přitom, a... no. Povídejte. Nepovídejte vy. Já, jo. No, vy jste tady host. Dobře, aha, tak můžu mluvit, dobře. Ne, já jsem rád, když budete mluvit. Dobře, fajn. Takže můžu? No, spuste. Jo? No, chtěl jsem jenom říct, že... nevím, teď jsem chtěl říct. Koukal jsem, žijete už teďko sám, nebo pořád u rodičů? V podstatě jsem pořád na statku, u rodičů, ale odděleně. Tak tam to jde, že jo? Ale jo, to jsem tak... si všiml, takže vy nežijete v Praze, ale na statku. Ne, já dojíždím, no. Dojíždíte. A pro mě tam ty koně a ten statek je taková terapie. A jsem za to strašně vděčný, protože ta Praha je fajn, zaplať pán Bůh za ní, je tady práce zatím. Ale je to pro mě takový... Koně tolik, no. Je tady málo koní, co málo si budeme povídat. Je tady málo koní a koní. Se to na nich jezdí, ale jde to taky. Ve Stromovce to jde? Nevím, nemám tu zkušenost. No. A vy jste takový jako fanoušek na koně, okay? No, tak já jsem u těch koní odkojenej. Odkojenej. Takže asi i kdybych nechtěl, tak jako prostě tam to bylo daný. Máme koně, budeš jezdit, nazdar. No a dobře, a když pracujete třeba v Praze a skončíte v noci, tak tady někde přespíte nebo jezdíte? No mám tady tetu, hodnou tetu, a která mě u sebe nechá přespat, i když je ty práce když moc. Když je to teta, no tak ještě by vás nenechala přespat, jo? No tak nemusela by. No to by ale byla. Ale nechá mě tam přespat. Takže pokud si ta práce protáhne do noci, tak mě nechá u sebe přespat, protože s alkoholem se neřídí. No řídí, ale je to blbý. Ale je to blbý. Na primě mimo jiný hrajete vlastně velkou roli v tom seriálu Cesty domů, že jo? Tam hraju postavu Dan Pánek. Je to takový kultivovaný chlapec, onkolog. A... Jak se vám to hraje, tyhle kultivovaný? Velice dobře. Jo? Velice dobře, protože sám jsem takovej. Jo. Takže s tím nemám problémy. Že... On člověk se na vás podívá, vidí to. Hned to vidí, že jo? To je něco jako já, hned prostě vidí, že je jiný kultivovaný. Jak jsem sem přišel, hned jsem vás viděl, kam si, jo, to je kultivovaný člověk, no. To člověk přečte z očí. Ale já vás znám díl, než vy mě, že jo. No tak vy jste kratší dobu naživu, takže to není... To je pravda. Mohl bych se vás taky zeptat? Můžete. Víte co? Teď vám tady nechci jako lichotit, jo. Ale já mám strašně rád film, a teď nevím název. Je to mě těžší. Jste mi udělal ten dárek. Myšáci a šibeničář. No takhle ne, ale zhruba. To je ostuda, pardon. Není. Ne, ale vy jste tam právě taky jezdil na koni. Ano.
Já jsem na koni v Praze, ale. V Praze. Ale to bylo v době v Praze v komunismu, kdy to tady vypadalo jako tam, co teďko máte vy, ten statek. A... Teď nevím, jak si to mám vyložit, ale... No, všude jako v lese, v podstatě. Ale víte, co mě zajímá, ty castingy, to je taková zvláštní věc, co mají herci v životě, že člověk musí chodit na ty castingy. No. Jak to snášíte? Ono to někdy je docela protivný, ne? Ale tak jako je to protivný, pochopitelně, protože to tam jako... Můžu se postavit? Tady můžete, co chcete. To je super. Úplně svobodný pořad. Cokoliv můžu. Pozor, ale teď vám vypadl tenhle ten... Tak já si sednu. Jo, pardon. Nic, to nevím, tohle stačí, když si dáte takhle do kapsy, jo, to já vám můžu poradit, tak můžete... Ne, ne, já jsem takový neposedný, já se mluvám tady zvukařům, je to v pořádku? Je to v pořádku. Ne, ale víte co, tam je to tak, že vy dostanete číslo, že jo, a teď no. Je to, takže se představí, dobrý den, Martin Kraus, studiu herectví, profil, prosím, profil, jo, druhý profil, děkujem. No tak jdete pryč a čekáte, až se vám ozvou, že jo. Většinou teda se mi neozývali, ale... To je jak věznic, jako do vězení. Pardon. Nic tohle nechte bejt radši. Mám takový hezký sako. Já mám totiž nový sako a ten kabel mi tady, no, to je jedno. Jo, takhle vám to přijde, že vám to jako kazí to sako. Víš, nechtěl, aby maminka měla radost. Aha. Počkejte, na tom castingu oni někdy chtějí taky, abyste něco zahrál, ne? No to je až těch dalších kolech, tam já jsem se nedostal. Jo, vy dáte oba profil. Oni mi se podívali na profil, my to máme podobně. Máme dobrý profil. Počkej, tam mě netahajte, ale. Mě netahajte do oni, že to profil. Stačí a dobrý. Jako, ale... No ne, já jsem právě ukázal profil a oni řekli, tak ten... Podle kosa poznáš, ne, to je no, jedno. Ale tak třeba u zahraničních produkcí, tam mi bylo úplně jedno, jak hrajete, tam šlo hlavně o tak vypadat. Jak vypadáte. A už jste dělal s nějakýma cizíma produkcemi? Ne, ne. Ne, ještě ne. To přijde. Víte co, já jsem v podstatě 2 roky po škole. A jsem takový, no. Kolik máme teď? 30. Ale co mě zaujalo, že vaše přítelkyně je asi o 9 let mladší než vy? No, to je hezký. No hezký, to je nepochybně, ale... Ale... To se dělá až o 20 let později, tohle. Jako rozumíte, pak pro nás ty 20 letý nejsou, když je vyžírají 30 let. Já teda si myslím opak, protože když se jdete projít Prahou, nebo tím našimi Milešovem, máme krásnou vesničku s rybníkem a to je jedno, tak tam je spousta krásných děvčat. Já si vůbec myslím... V Milešově. No kolik, to se dá spočítat asi, ne? Kolik má Milešov obyvatel? 500. No. No, no to je dost, ne? Tak to, co? Půlka jsou chlapy, ne? Víc než polovina, ne? No, teď odešete důchodce. No je to boj. Počkej, důchodce, důchodkyni, novorozence a zbyde vám 14 holek. No. Z toho je 12 daných, hele, a vy budete říkat, že tam je to jako v Praze, jo? Ne. Já jsem myslel jako vizuálně, jo, že tam je spousta krásných, no, dívek, krásných, tak jo, jako v Praze. A mně se zdá, že o ty krásné dívky zakopáváme. Když se tady sám podívejte, že jo. Jedna holka vedle druhý, nádhera. Jo, ukázal jste teda dva chlapy zároveň a teď. Já trošku byl nevědět dálku, ale... Proč vy potřebujete o tolik mladší partnerku? Já ji nepotřebuju, pochopitelně, ale to je takový to zamilování se na první pohled. Jo. To vám musím říct. To bylo totiž tak. My u nás děláme rekreační výšky, vy se mi smějete. Proč? No, usmívám se na vás. Abyste měl kuráž. Jo, takhle. Jako. Děkuju. Aby se vám to líbilo. Kde jsem skončil? Jo. Jo, takhle s tou pamětí mě děláte velkou radost. Že vám si něco říct, to bylo tak. U nás děláme rekreační výšky na koních. Výštky. No, výštky. To znělo výšky. Výšky. Jako herec nemáte úplně brilantní výslovnost, no, to nebaví. No. A zase mě to baví. Ale baví, no. Ne, ale rekreační výštky, tak, no. Tak. A najednou... Já vám budu připomínat vždycky. Jo. A najednou, kde se vzala, tu se vzala Felicie. Auto. Je to napínavý, to holka, že jo? Je to napínavý, ne. Auto. A z toho auta vystoupila maminka a já jsem zrovna šel s klukama na fotbal. Moc se mi to nehodilo. Dobrý den, prosím vás, já mám tady dceru v autě, chtěla by se svést, říkám, to nepůjde, to se musíte objednat, já vám dám telefon na tátu a tak dále. Na Češ se otevřelo auto, ta Felicie. A tam zlatovláska. Ona je černá, to je jedno. No to je jedno. A ona vystoupila a ona si zapomněla něco v autě, takže vystupovala, já vím, že jo. Dobrý. Víte co, ale ne, ale jako já chci... Jako takhle vystupovala. Jednu věc, že já se vždycky dívám, hlavně si všímám očí. Očí, jo, jak ta dívka. Ale v tuto chvíli mě teda upoutalo
Ježíš, já jsem se nějak rozpovídal. Ne, to pozadí a pak ona vystoupila vlasy až do půl pasu. Nádherná, úsměv, modrý oči, usmála se. A já říkám, no tak to asi nějak půjde. No, tátovi nevolejte, já ty koně chytím a půjdeme se svíst. Jo, já jsem vlastně takže zjistil, že si ještě vlastně udělám hodinku. No, že ještě jako tak, že jste to vy, tak to půjde. Ne, tak vy jste spolu letos čtvrtým rokem. Už 4 roky, čili vy znáte vlastně roky od 15 skoro. 16. No, vy jste si to posunul, jako. No, tak prosím. Ať na věku nezáleží. Nezáleží, no, víte, že ne, láska všechno. Ale láska, ano. Láska vyhrává. No, já. Ale počkejte, říkal jste, že jste měl krizi, že jo. No, tak tak jednou jste se rozešli už, co já vím, no. Dvakrát. Já co nevím, to nepovím taky, ale. No, ale. A z čí viny? Víte co, tak protože já nesnáším stereotyp. Jo, takhle, pán je náročný. Ne, vůbec ne. To jí můžete říct po 20 letech, to bude mít radost. Ne, to bylo nějak, já jsem měl dojem, že už moc tu dívku nebavím. Jo, takhle byste to udělal, abyste jí jako našel novou zábavu. Říkám, děvče, běž, kam tě srdce táhne. Jo. A ona šla. A ona, aby za ní rychle, ne? Pojď zpátky. Já jsem fóry chvilku, že jo, ale pak jsem koupil kytku a tak jsem štabal. No a vaše partnerka proto má pochopení, že jste herec, líbí se jí to, jo? Nežárlí třeba nebo tak? Já mám dojem, že to spíš vůbec tak nějak jako neřeší. Neřeší. Tak a vy, když jste tady třeba v Praze a to, tak ona je na tom statku pořád? No, tak ona studuje, letos maturuje. Jo. No jo, ona letos má. Já jsem zapomněl, jak je stará už, no. Toto letí. No utíká to. No, ona už maturuje. Ona už maturuje. No, tak, že jo, tolik let už je jí najednou. No a takže. Takže ona teda teď je u koní. Jo. Momentálně a tam se teda učí, no, tam se učí. No ne, a po té maturitě jako zůstane na statku, nebo co? Už jste o tom mluvili někdy? Ne. Ne, aha. Ne, my takovýhle věci, jako tak to se asi úplně nemá, jako až tak moc plánovat. Ne, nebo já nevím, co? Ne, já nevím, no mě se neptejte. Já v tomhle vůbec nechci být angažovaný. Je pravda teda, že už je mi 30, co si budem povídat, takže. No jo, letí, no. A protože jsem normální, že jo, takže plánuju, jako chtěl bych mít děti, rodinu a tak dále, takový to normální, šťastný manželství. No tak to je jasný, no přece si nebudete plánovat nešťastný manželství. No jo. Já bych chtěl být tak za 3-4 roky rozvedený. To není potřeba. To je pravda, ale, jo, ale zase je dobře, když se něco děje, že jo? No ale máte handicap, jste si toho vědomý, že jo? Jaký? Že jste o tolik mluvím? Ne, že jste o tolik let starší. Proč? Naopak. Nebudete stačit, jsem že? V čem? No takhle starej, hele. A v čem stačí? Pro maturantku. Ale no v čem stačí? Čem? No ve všem. Takže my se projít, takže mi uteče. No nebo ne. Ve vaření, nebo v mytí nádobí, no to uvidí. No pak ve všem. Pak ve všem, jo. No tak je 19, ani 21. Ne. 21. Vám už 30. No to už. Hodně. No už. To je hodně, ale. A pro 21 letou holku je to hodně. To je akorát. To mezi váma a mnou pro 21 letou holku skoro není rozdíl už. Všecko starý. Až takhle, jo. Všecko starý. Opravdu. No. A vy jste si jistý, že budete stačit? Teď už ne. Martin Kraus!